Centrum Max Trenčín v současnosti prochází rozsáhlou rekonstrukcí. A na zákazníky zde čeká mnoho místa a prostoru pro jejich odpočinek i nakupování. K dispozici jsme rekonstrukcí získali mnoha místa a prostor pro různé marketingové aktivity, na které se velice těšíme a tímto vás chceme na ně pozvat. Sme radi, že aj napriek tomu, že v obchodnom centre Max momentálne prebiehajú rekonštrukčné práce, sme mohli toto obchodné centrum navštíviť s našim projektom Pojazdná ambulancia Dni zdravých žil a ponúknuť tak verejnosti možnosť nechať si bezplatne vyšetriť ich nohy, či majú alebo nemajú chronické žilové ochorenie.